Cokoliv, co umístíš do červeného kroužku, ti koupím. Dnešní challenge určitě znáte z zahraničí a my jsme se rozhodli ji napodobit tady u nás v České republice. Pravidla jsou úplně jednoduchý, cokoliv, co umístí kdokoliv z nás do tohle červeného kroužku, tak já mu budu muset dneska koupit a odnesu si to domů. Takže let's go, jdeme na to! A nekomentoval prosím ten kroužek. Šiška, no. Pokud se vám tohle video líbí, nezapomeňte dát určitě like a sdílet ho na svůj Instagram, aby to mělo pořádný grády. Let's go! Tak přátelé, rozmyslíte se do koho, na koho první dneska padne víčko flašky, tak se dneska začíná a bude úplně první. Let's go! Máme to dobytu, jo? To jsme mít, nebo? Ne, že ještě. Jen jestli budeš mít 60 sekund na to do tohohle kruhu dát cokoliv, co si dneska můžeš odlít. Takže jsi ready? Yes. 3, 2, 1, teď! Let's go, pojď! Počkej, tam je nějaký alarm, to je připoutaný, to neber. To je připoutaný, to ne... Pojď! 40! Pojď! 30! To tam nevejde, nevím. 20! Berto, 10, pojď, pober to neuneseš, 6, 5, 4, 3, 2, jedeš si kam, to jsi toho startoval docela blbě, jako, ale jedeš tam chtěl zrovna pračku a nic, to ne, jedeš si, je mi líto, ale pro tebe je to přesně 0 korun dneska, ty vole, je mi líto, ale třeba příště, je to celý na mě, abych vybavil, já vem pračku, prosím dělat ledničku, nečekal jsem, že to bude tak složitý, musím se přiznat, že jsem nevěděl, co potřebujeme do bytu, takže jsem kvůli tomu takhle tady pátral. A pak mě napadla ta pračka na poslední chvíli, jsem měl 5 vteřin do konce. Ale vyhrál si Legends, nemůžeš vyhrát. To my seš druhý na řadě, máš přesně 60 sekund, aby cokoliv dal do červeného kroužku, co si dneska budeš moc odnýst domů. Jseš ready? 3, 2, 1, pojď, no, pojď, to tam nevejde. To se tam, co? Ty vole, pojď, co? Les, pojď. Pojď, máš 40 sekund. Vratu nejmenší zrovna, pojď, 30 sekund. Pojď, 20 sekund, pojď. Chceš mimo kruh? 15 sekund, dotýká se jí do kruhu. 3, 2, 1, pust. Dobře, stojánek tolerujem. Tak počkej. Je to ze všech stran v pohodě? No, jako... Je to v pohodě. Je to dobrý. Je to v pohodě. Skválně napište do komentářů, jestli tohle byl fervin nebo ne, protože tohle bylo hodně natěsno, nevím, jestli to úplně dotýkalo. Každopád... Já jsem viděl, bylo to na milimetr přesně. Bylo to na milimetr. Dobře, no skválně napište do komentářů, jestli teda to vyhrál tyhle tu telku. Že kdybychom mu vyřadili telku, tak chudák, my vyřadíme všechno ostatní ještě z toho. Teda. Každopádně, Tomi, co tam ty máš? Ty máš, co to je? To je vysavač. Pojďme tomu dát nějaký cenovky orientační. Jako tohle je od voka. Takže televize 30 000, mikrovlnka 3 000, to je 33 000. Vysavač za kolik? Plus 3 000, to je 36 000 a koloběžka tam má cenu, ne? Jo, tady 7 500. Koloběžka 7500, takže 36 a 7 a půl je 43 500 korun, let's go! Takže hoši, jak jsme na tím dopadli, Jenis tento má za 0 korun, bohužel. Tomi, ty máš 43 500. Zatím teda vedeš třetí dětka na řadu Áďa, která teďka bude být třetí pokus mít něco víc než ty, takže... Má podpatky, já moc jako nemyslím si, že to trůfne. Vykonal další ročník závodu na podpatcích. 3, 2, 1, start! OK, pojď ber. 50 sekund! Jako by tohle asi nejvtipnější. 45 sekund, pojď, nesmíš se dotýkat, jo? Jedy se tady už nedává. 40 sekund! Co to nabralo? 30 sekund! Ať už nemůže. 20 sekund, pojď! Co to sakra je? 15 sekund, pojď! Vytíkání čas! 3, 2, 1, hej! OK, takže co tady máme? Máme tady dva tyčový vysavače. Máme tady multikooker. Tom se jako grilluje, vaří a takový ty věci. Frituje. Rejže, určitě. Adam vaří rejže. Adam je prostě nepos... to. Já myslím, jako, že aspoň něco vařit třeba umí. Co tam máme dál? Tohle je mixer. Ty koktejlíčky, tam mám moc ráda. Kámo, hoď tam ten krič metr tam. Máme tady dvě žehličky a prosím tě, pak je nejvíc rozsekalo tohle, jo. To je vstup do nějakého portálu, nebo co to je tohle? Je to čistička vzduchu. OK. Takže dohromady to máme za kolik? Takže vysavače, 3500, takže krát dva, ty jsou dva, cca, takže 7000. Máme tady multikooker, tedy za kolik? 700, jsem myslela, že je to víc. No, někdy prostě méně znamená více, jak se říká, no. Máme tady mixer, ten bude tak za tisícovku cca. Víc? Ne, tak za tisíc.
1700 plus 7000, to je 8700. Pak tady máme dvě žehličky. Pekařák za bojku. OK, takže to máme nějakých 11500. A pak tady máme tady ten portál lomeno čistička vzduchu. Actually tohle fakt netuším, kolik stojí. Čistička vzduchu normálně stojí tak, nevím, tak 1500 korun. Takže ať za kolik je tady ten portál lomeno čistička vzduchu lomeno radiátor. Tohle vypadá docela dosustě. OK, takže dohromady to máme kolik? Dohromady to máme 14500, jsi spočítal správně. Jako by máš teda daleko větší věci než Tomy, ale... No, to se hodí do domácnosti, kluci. To vlastně... Já jsem praktická, jsem žena. Ty jsi praktická a to by prostě jenom chtěl hodně... My nepotřebujeme žehlit ani vysávat. Přesně tak, oni na to budou mít sluny. Nám stačí telka na PlayStation, koloběžka na zábavu, mikrovlnka, aby jsme se tam ohřívali jídlo, který si koupíme. To by ty si bral vysavač, ale. To nepromáhne. No start. Dva, jedna, teď. Jdeme. Let's go! Pojď! Jedy se tady to vzbírá. Pojď! Pojď! Co? Po 40 sekund! Baterky jsou děli. 30 sekund! Dvacet sekund! 10 sekund! 9! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Pojď, let's go! No way! Jak to budeš natrénovat? Co to sakra je? iPhony jsem tam našel. To, tak tohle, toho jde mimo, toho ne, toho neplatí. Ty jsi našel iPhony? Tak toho jsou iPhony 12. Tak to možná budeš mít dražší jak já. Tu kabel. No to HDMIčka, ty jsi drahý, bo. Čemu ti jich bude 150? Ty budeš mít kvalitní obraz, jako se života prysk. OK, takže jo, pojďme to nějak spočítat, možná tady máme jako zrychlený záběr, protože tohle bude na dlouho. Takže začneme dělat velkýma věcma, vysavač, ten je robotický, takže 5000. iPhone je tak za 20. To je 40 000 dohromady. Takže ahoj. Už teďka jsem víc než to bylo. To jsou žárovky. Kde jsi vzal žárovky? 30 kabelů. Co to je? Jak ono to jako tiskne jako tři... Ne, jako maluješ jako... Slepí ty tušky a ono ti to rovno dává tu hmotu podle mě. Ono je to jak za dvojku, hele. Mám další 4000. No má je to schrň, vyhrál jsi. Další baterie, hadene něco třeba za 140 korun. Ty si rovně vzal i ten štítek, co to je? Hademi kabel. A máme špatný počty, jsou jich 149, máme špatný počty. Máme se čtyřou, je to 68 920 korun, let's go! Takže v písku ty dneska vyhráváš úplně nejvíc, protože máš tady iPhony, máš tady vysavač, máš tady kabely do konce života. Ty mi řekni, k čemu ti bude tolik baterek. A co se hodí, já mám doma hrozně moc erotických pomůcek, veď? Ono se ti to vybíjí rychle. Já mám doma hrozně moc hraček, který jedu jako 24/7. Jsme u konce dnešního videa, hoši. Slečno. Jaký máte pocity? Krásný druhý místo, gratuluju. Děkuju, pane. Děkuju. Asi jste kluk. Ale jsem spokojený, nabrali jsme nějaký věci do bytu, doufám, že si z toho něco vybavíme, když tady ten Newman neudělal vůbec nic teda. Ale jako měl tam tu pračku. Snažil jsem se o tu velkou věc. Snažil se, to je hlavní důležité, se zúčastnit, nevyhrát. Do komentářů, kdo si myslíte, že já to šel nejchytřejš. Samozřejmě víme, že Facebook měl teda nejdražší jako obnos všeho, ale měl to jenom kvůli dvou telefonům, což bylo trochu štěstí, tady náhodou zrovna byli. Napište do komentářů, kdo si myslíte, že se snažil úplně nejvíc a kdo si naopak myslíte, že se snažil úplně nejvíc. Nebudem napovídat, ale... Jakoby myslím, že nějakého favorita tady na to máme. Každopádně je to úplně v pohodě, protože ten favorit vyhrál půl mega nedávno, že to je v pohodě. Já se nechci vyjadřovat, to pošlu rovnou dál, jakoby. Jedeš klasicky, a jo? Já budu krásný třetí místo, praktická žena, že jo, vysavače, mixéry, multikukry, plastika, to se prostě do života hodí. Toho je náš absolutní výherce dnešního videa Freesku. Jaký máš pocit tady? Ale je to prostě super, já jsem se pro první místo narodil, takže doufám, že to dopadne i v Lighthouse takhle, takže určitě hlasujte. Takže pokud se nehlasujete ještě pro Freesku, tak určitě pro něj hlasujte v Lighthouse, aby nebyl poslední jako já v Lighthouse, že jo. Na závěr bych chtěl moc poděkovat mýmu partnerovi tohohle videa, který je OK, který nám dovolil natáčet tady v té projně ve Štěrbole. Děkujeme moc. OK, najdete vlastně veškeré nové domácnosti, jako jsou elektrospotřebiče a nebo nábytek. Takže pokud vám něco schází doma, určitě dorazte do OK a teďka před Vánoci nakupte i za výhodnějších cen. Zároveň, pokud ještě nesledujete sociální sítě, tak úžasný chodíte. Freeskut, Áďa, Jerry s Tomy, dejte teďka follow, ať tam má nějaký vánoční dárek ode mě, protože já za chvíličku letím pryč a nebudu tady. Takže na to děkujeme. Pokud ještě neodebíráte můj kanál, dejte teďka like, dejte odběr. Děkuji moc a tím se u dalšího videa. Čau! Čus!